Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine. Yeah, everything I do, I'm just being genuine. Yeah, I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, let me in. Ten mikrofón tam robí taký efekt šušťania vetra. Takže čau lidi, Tak mám vítejte tie u papiere nového v ruke, videa. aby ste ako... Neviem, či to bude počuť. Bude, Dobre, určitě. keď to dáš titulky. Titulky. Čau lidi, vítejte u nového videa a jsme právě v na Uláckém poháre ve Velkém Záluži. Takže máme vlastně skoro soutěž za sebou. Takže teď dáváme chill, dáváme pohodu. Takže užívejte video, my si dáváme tady nějaký chill workout. A vy dávejte lajky, odběry a Hore atlet čaká. A veľa zdieľaní, všechny ty videá si pozrite z Dendove, pretože sú dobré. Yes. A už tam som znova na druhom videu, ja som jaký spokojný. On je nějaký slavný. Ja budem slavný, Zdendo ma zoslavnil. Přesně. Ja ti Zdendo ďakujem. Pohoda, pro tebe, cokoliv. Let's go. Zde od 2017 Gogo. Kvaša. Jak nic, dělej! Sekúnd Zdendo!
Poď do toho, poď! Zdeno, poďme do toho, ľudia, nech vás počuť! Zdenda má McDonald's ponožky 5 Power plus 20! Strašne nabil Zdenda ability! 5 sekúnd, poď na tie kruhy, dávaj! 3, 2, 1! OK. 5, 4, 3, 2, 1. Postupuje ďalej. Aj, Zdenda, ale pozor! Bod od bývalého majstra sveta. Dawaj, drž to! A drž, kámo, drž to, jest, to je ono! Pojď, pojď! Pojď, ale moment, nepočuj, čo je s vami, hej! 10 sekúnd, Zeno! Priatelia, kruhy sú extrémne náročné na tieto prvky. 3, 2, 1, zakončujeme to stredu plečom na zemi. Ďakujeme Zdendovi. Hopa! Bum, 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 bum. Zdenda, 5, 4, 3, 2, 1. Tak jo lidi, máme tady menší pauzu. Došel jsem si koupit pití, protože nemám žádný eura a tam se nedá platit kartou. Ale to nevadí, nějak jsme si poradili, takže doplněný zásoby a jdeme pomalu zpátky. Blíží se nám konec a vlastně jak jsem dopadl, no, postoupil jsem z prvního betlu, bylo vlastně 1v1 a potom vlastně jsme šli 6 lidí za sebou, takže jako na MČR a měli jsme 45 vlastně dvakrát 45, takže to bylo docela hustý a myslím si, že se mi to povedlo. Dal jsem do toho všechno, měl jsem proti sobě teda 5 dobrých dynamiků a i statiku tam měli, takže jsem zvědavý, jak to dopadne a uvidíme, no, ale každopádně já jsem spokojený. Dneska je řádných 35 stupňů, což je extrém, jo. V tom se jako moc nedá dobře cvičit, ale řídím to. No a teď jdem zpátky, dáme nějaký plenče, něco dáme, dynamiku uvidíme a uvidíme, no. Takže díky, že koukáte a my jdem dál. On má dobré, ale kým dá hore, ten zadok, aby som vtedy počítal. OK, priatelia, Roman Klanduch robí to, čo...